sklonku doby předbřeznové byla vlastně Orlová typickou agrární obcí. Lidé byli zaměstnáni v zemědělství a tím, že se začala rozvíjet důlní těžba, tak dokázali spojit tu práci v zemědělství s tou práci na těch dolech, a to podle sezónnosti a podle poptávky po uhlí, která vyvstávala v regionu. Bylo to poměrně pro ty lidi, to byl sociální přínos, že se ta těžba uhlí rozvíjela, neboť to zemědělství nebylo vždy ekonomicky přínosné, bylo závislé na klimatických podmínkách. A musíme si například uvědomit, že rok 1847 a 1848 se v regionu, zejména ve Slezsku, nesl ve znamení posledního hladomoru. Byly klimatické podmínky velmi nepříznivé pro úrodu brambor, lidé byli podvyživení a do toho přišly nemoci, jako byl tyfus, začínají se objevovat i případy epidemie cholery, takže ten region byl ve špatných sociálních podmínkách. Orlova před rokem 1848 byla vlastně centrem Orlovsko-Lazeckého panství, které patřilo Bludovským z Bludovic. Obyvatelstvo se primárně samozřejmě orientovalo na zemědělskou výrobu. Konec konců výnosy ze zemědělského podnikání živili také drobnou šlechtu, ke které Bludovští z Bludovic patřili. Máme zde samozřejmě doložen také tradiční textilní průmysl, plátenictví. Ovšem musíme si uvědomit, že se už pohybujeme někdy v těch 30. letech 19. století, kdy se region, kdy se Rakouské Slezsko začíná pozvolna vydávat jiným směrem, a už vlastně v osobě Arnošta Bludovského z Bludovic máme co dočinění se šlechticem, který chce profitovat nejenom z podnikání zemědělského, ale také z podnikání moderního průmyslového. Arnošt Bludovský z Bludovic se pokouší hledat na svých panstvích především železnou rudu, snaží se založit železárny, úspěšný není a ve finanční tísni je potom nucen odprodat panství známému haličskému bělskému podnikateli Georgu Tomkému. V Anglii, Německu, Belgii vypuká průmyslová revoluce. Továrny mění způsob práce a tím i podstatu celé společnosti. Symbolem moderní doby je lokomotiva, železnice, telegraf. V rakouském Slezsku udávají tón Rothschildové. A průmyslová Ostrava. Georg Tomke byl velmi významným podnikatelem z haličské Bělé, která vlastně dnes tvoří souměstí se Slezským Bílskem, a bylo to významné centrum textilního průmyslu ve své době. Tomke byl jedním z významných podnikatelů tohoto souměstí. On sám byl významným obchodníkem. Tento člověk se rozhodl vlastně do svých manufaktur instalovat parní stroje a pro parní stroje potřeboval palivo. No a na svých cestách zjistil, že zadlužení bludovští nabízejí k prodeji Orlovsko-Lazecké panství, a nejdříve ho pronajíma a potom v roce 1838 ho kupuje. S Jiřím Tomkem můžeme spojovat také počátky snah o dolování černého uhlí, jehož bohaté vydatné sloje se nacházely také pod Orlovským panstvím. Vlastně Tomke je moderní kapitalistický podnikatel. Je to propagátor využívání parních strojů. Minimálně tedy jeden nainstaloval na jedné z orlovských jam, Altmaschinenschacht, podle toho tedy stará strojní jáma. A tam je doloženo, že vlastně už na konci 30. na počátku 40. let fungoval vodotěžní parní stroj, který tedy odvodňoval zdejší důlní díla. Thank you.
Bohužel Jiří Tomke záhy po koupi orlovského panství umírá, stalo se tak roku 1840 a jeho dědička vdova po několika letech toto své dědictví prodává příslušníkům dalšího významného šlechtického rodu svobodných pánů Matenkloa. Po smrti Georga Tomkeho vlastně vdova Kristina Tomke za velmi příznivých podmínek se rozhodla panství, orlovsko-lazecké panství prodat a jako kupec se objevil Mikuláš z Matenkloa. Rodina Matenkloa již byla poměrně výrazně etablovaná v rakouském Slezsku, vedle vsi jako Žibřidovice vlastnila také Doubravu, kde již bratr Mikuláš z Matenkloa Anton taktéž podnikal v uhelném hornictví. Pro Mikuláše to byla velmi příznivá koupě, protože vedle zemědělského fondu tak kupoval také již otevřená tři důlní díla. O 4 roky později vlastně celou Evropou otřesou revoluční události roku 1848. Rok 1848 je zlom v dějinách národů Evropy. Myšlenky na rovnost, svobodu, odstranění privilegií šlechty a účast na politickém životě znamenaly obrovskou změnu společnosti. Česká revolta byla potlačena. Přesto musel císař později přijít s rozsáhlými reformami. O 4 roky později zachvátí vlastně celou Evropu události, které jsou známy jako jaro národu nebo revoluční rok 1848. V každé zemi je vlastně ta situace trošičku jiná. Někde jsou do popředí vyzdvihávány záležitosti národní, otázky spojené s obnovením státu, například v Polsku nebo v Itálii. Někde naopak spíše otázky sociální, jako ve Francii. Habsburská monarchie je trošičku jiná, tam ty ambice uherské šlechty, volání po uherské státnosti jsou silnější, ale také v té předlitavské části samozřejmě tady je silný ten sociální aspekt, to znamená volání po zrovnoprávnění obyvatel před zákonem, volání po občanských právech, ale primárně tady do popředí vystupuje jedna věc, ta nejzásadnější záležitost, a to je zrušení poddanství. Události roku 1848 samozřejmě také výrazně zasáhly život města. Konkrétně patrimoniální správa se začíná pozvolna proměňovat v městskou a obecní samosprávu. Vznikají zastupitelstva, rodí se pozvolna moderní městská samosprávná infrastruktura a v následujících letech to samozřejmě vede také k tomu, že se proměňuje i tvář města. Vznikají radnice, poštovní úřady, četnické stanice a celá řada dalších institucí, které ovlivňují ten život města. Radnice vznikají a vznikají velmi postupně. Nejprve si musíme představit, že na malých obcích, jaká Orlová byla, starostové úřadovali doma. Stát na tyto starosty, kteří nebyli v těch prvních 50. a 60. letech znalí, jak vést obce, přenesl vše. Chudinskou péči, školství, zdravotnictví, silniční policii. A stát vlastně pouze přenášel, ale nedával finance na tuto problematiku. Takže pro ty starosty byl nejprve velkým problémem, jak zajistit finanční stránku té obce, a oni museli vyřešit. Samozřejmě role baronů z Matenkloa na Orlovsku rokem 1848 nekončí. Oni i nadále zůstávají velmi významnými vlastníky půdy. Sami ovšem na moderní průmyslové podnikání rezignují a spojí se s významným podnikatelským a bankéřským rodem Rothschildů, respektive s Vítkovickým těžířstvem, a sva důlní díla na Orlovsku tomuto těžířstvu nejdříve pronajmou a později odprodají. Sami v té době asi vycházejí z předpokladu, že smlouvy jsou pro ně poměrně výhodné, ale dnes víme, že samozřejmě z toho dlouhodobého hlediska byly výhodné zejména pro Rothschildy. Po
Pokud hovoříme o dolování uhlí na Orlovsku, tak ty počátky spadají někdy do 20. let 19. století, kdy se o těžbu pokouší především místní šlechta. Záhy se k ním přidají další těžaři, ať již z řad šlechtických, jako byli Harachové, popřípadě knížecí Těšinská komora, tak těžaři měšťanští, jako byl Josef Zvěřina, či těžířstvo těšinského obchodníka Gorgoše, Gorgoš a spol. Tito těžaři potom pozvolna ustupují a na jejich místo se dostávají významní podnikatelé, jako byli Rothschildové, Gutmani, a ti pak v polovině 60. let začínají těžbu koncentrovat do moderních velkodolů, v té době tedy velkodolů, a máme tady co dočinění s tou mapou, tak jak ji známe v následujících desetiletích, čili hlavní jáma, jáma Žofie, Betina, Eleonora a potom později nová jáma a Alpinenschacht. Zásadní roli v rozvoji Ostravsko-Karvinského revíru přirozeně sehrála železnice. Ta počáteční myšlenka spojit Vídeň s Haličí a dopravovat do sídelního města Sůl se záhy proměnila v projekt mnohem významnější. A severní dráha císaře Ferdinanda je jedna z nejdůležitějších železničních tratí tehdejší monarchie. Původně měla spojovat Vídeň s Věličskými doly na Sůl. Stavěna byla postupně v průběhu 30. let 19. století a právě tím, že byla stavěna po etapách, tak postupně začala propojovat všechna města, která se nacházely na této trati. A pro Ostravsko je zásadní to, že ta dráha byla dovedena až do Bohumína, to znamená do bezprostřední blízkosti ostravských dolů, které teprve začínaly fungovat. Takto obrovský projekt by se samozřejmě nikdy nemohl uskutečnit, nebýt vizí jednoho z poradců bankovního domu Rothschildu France Xavera Ripla, který byl propagátorem a prosazovatelem železniční dopravy na evropském kontinentu. Byl to on, kdo vlastně severní dráhu císaře Ferdinanda navrhnul ve své době tu nejdelší železniční spojení na evropském kontinentu. A také by se to samozřejmě nikdy neprosadilo, nebýt toho obrovského politického a finančního vlivu Rothschildů na habsburský panovnický dům. Severní dráha císaře Ferdinanda měla význam nejen pro Vídeň jako velké město, ale díky jejímu trasování také začaly růst do té doby nevýznamná městečka, která se nacházela podél železniční trati, ať už je to třeba Lipník nad Bečvou, nebo můžeme hovořit i o Bohumínu, Ostravě, případně o Přerovu. To znamená, sídla, která v tehdejší době můžeme chápat jako malá, začínají díky tady této dopravní tepně velice výrazným způsobem narůstat, jak početně, tak i z hlediska nějaké strategie obchodu, podnikání a podobně. Samotná železnice se stala nejen významným odběratelem železářských výrobků, kolejnic, významným odběratelem paliva, ale zprostředkovala transfer surovin a výrobků z přilehlých částí monarchie do Vídně a naopak samozřejmě také pohyb obyvatelstva a podobně. A k tomu mohlo dojít jen za předpokladu, že se Orlovsko napojí na síť rakouských železnic a bude napojeno na ty dvě hlavní trati, nejdříve samozřejmě na severní dráhu císaře Ferdinanda a později potom na Košicko-Bohumínskou dráhu. Je třeba říci, že před příchodem železnice možnosti přepravy byly omezené. Většinou se jednalo o vozy tažené koňmi, které sloužily k přepravě osob, ale i materiálu. S tou železnicí je důležité říci také to, že přichází telegraf, to znamená, zrychluje se vám přenos informací. Železnice
umožňuje plánovat čas, protože pro něj je charakteristická pravidelná doprava a současně umožňuje přepravu mnohem většího množství materiálu. Ta přeprava je samozřejmě levnější, rychlejší, to znamená, tady díky tomu dochází tedy k určitému civilizačnímu skoku. Příchodem železnice do Ostravy v roce 1847 již je železnice dovedena do jakéhosi rodícího se průmyslového centra, které potom je napojeno i na další oblasti tím, že železnice pokračuje dále přes Bohumín do Haliče, kde končí vlastně v Krakově. A z Ostravy se tak stává významné průmyslové centrum a na toto průmyslové centrum jsou pak navázány další přilehlé části Ostravsko-Karvinského revíru. Mimo jiné také vybudováním sítě montánních drah, což je opět velmi důležitý projekt bankovního domu Rothschildu. Na Ostravsku, Orlovsku, Těšínsku vzniká unikátní systém dopravy, kdy jsou hlavní tratě železniční doplňovány jednak montánní dráhou a potom začátkem 20. století také unikátním systémem úzkorozchodných drah. Vzniká tak něco naprosto unikátního v rámci i České republiky. Jeden z autorů dokonce hovoří o kusu amerikanismu v českých podmínkách. Orlovou v podstatě propojovali s okolním světem dvě dráhy. Ta první byla místní dráha Ostrava-Karviná, která vedla přes Petřvald a Orlovou do Karviné. Ta druhá dráha patřila Slezským zemským drahám a spojovala Orlovou s Bohumínem a následně potom s Karvinou, to znamená Orlová získala jak spojení lokálními drahami, tak i spojení železniční dopravou. Je přirozené, že s rozvojem těžby dochází také k rozvoji městské infrastruktury. Za prvé zde máme rozvoj bydlení, dále pak služeb, obchodu, sociální péče, to znamená nemocnice a zařízení pro chudé a podobně. A v neposlední řadě také struktury spojené s náboženstvím. Konec konců na konci 19. a počátku 20. století dochází k významné neogotické přestavbě Orlovského kostela. Obecně lze říci, že podniky v režii provozované Rothschildy a Guttmanny byly pionýry v uskutečňování zdravotní péče pro horníky a dělníky podniků. Dokladem toho je také nákup zámku, který vlastně odcházející Mattenkleutové v roce 1902 prodali Rothschildům a Guttmannům a ti zámek přestavěli na závodní nemocnici, kterou potom v následujících letech rozšiřovali. A vlastně tato nemocnice se stala jakýmsi vzorovým zařízením i pro další těžířstva v Ostravsko-Karvinském revíru. S rozvojem dolování samozřejmě se také výrazně proměnila infrastruktura města. Především se nelze nezmínit o sídelní infrastruktuře, budování moderních kolonií takzvaných, čili ubytování pro osazenstvo dolů.
Orlová byla v podstatě pokryta těmito koloniemi. S vídeňským kapitálem přichází vlastně nová forma podnikání, která má také dopady na tu sociální sféru. Mezi know-how těchto podnikatelů zahraničních vlastně patří výstavba i dělnických kolonií, které se stavěly zejména v Německu, stavěly se v Británii nebo i v Belgii a byly jednou z cest, jak vyřešit vlastně sociální problematiku v oblasti bydlení a také vlastně stabilizovat pracovní kádry. Dělník, který měl bydlení v kolonii, už neodcházel s nestabilitou v revíru do jiného revíru, netoužil třeba odejít do německých dolů, kde byly vyšší platy, to povědomí tady v těch regionech průmyslových bylo, ale jelikož měl stabilní ubytování, tak zůstával v té obci, přečkal vlastně období té deprese ekonomické a poté vlastně v té další fázi pracuje dále na tom dole nebo v jeho blízkosti. Přílivem pracovních sil, které vyžadovaly jednotlivé jámy nebo šachty, byl požadavek co nejblíže dostat zaměstnance nebo pracující k těm šachtám. Vznikaly první kolonie, jako u Staré Švábky nebo u Staré Strojní. V Lazích to byla například Chobotová kolonie, kolonie Holcova, Na Veselé a tak dále. V Porubě to byla Alfarová, Vysoká, Nízká. A v Orlovém městě to byly klášterní kolonie, které byly vlastně velké u zimného dolu u Hřbitova, anebo Mizam. Jak se žilo? Dneska bychom řekli, že kromě těch rodin dělnických, které tam v tom žili, byly velmi početné, ve dvou pokojích bydleli, tak měli i nájemníky, aby se uživili. To znamená, víceméně se doslova žilo tak, že kdo šel na ranní šichtu, tak opustil postel a přišel ten z odpolední nebo z noční šichty a vyměnili se. Takže skutečně podmínky byly kritické a z hlediska nějaké obživy, pokud tam byla nějaká kulna nebo nějaký chlívek, tak byla snaha těch obyvatel si nějakým způsobem buď zeleninu vypěstovat, nebo uchovat nějakou drůbež. Stále zvyšující se poptávka po uhlí sebou přinesly samozřejmě také zvýšenou potřebu pracovní síly. Obecně do Ostravsko-Karvinského revíru, zejména pak do jeho východní karvinské části, přichází tisíce, desetitisíce přistěhovalců z Haliče. Haličané, ať se nám to líbí nebo ne, je tady širší zastoupení analfabetu a podobně, čili i na tu společnost to vyvolává stále větší nutnost zaměřit se na vzdělávání těchto příchozích, na jejich, řekněme, socializaci v tom smyslu, aby byli schopni fungovat v industrializované společnosti, protože oni přicházejí z regionu, které jsou ryze zemědělské a najednou přicházejí do nejindustrializovanější části monarchie. U domácí společnosti to vyvolává stále větší nutnost zaměřit se na vzdělávání těchto příchozích, na jejich, řekněme, socializaci v tom smyslu, aby byli schopni fungovat v industrializované společnosti. Tak vstupuje do popředí takzvaný boj o studenta, boj o žáka. To znamená, každé etnikum zastoupené v tomto regionu se snaží tyto příchozí z Haliče, kteří jsou sice jazykově polští, ale národnostně nejsou vyhranění, získat na svou stranu. To znamená, nabízí vzdělání v tom daném jazyce, čili máme zde školy německé, školy české, školy polské, školy židovské a ti všichni se snaží získat právě toho žáka, potažmo později studenta na svou stranu. Samozřejmě se to potom projevuje i v tom dalším vzdělávání, to znamená Orlová je také centrem středoškolského vzdělávání. Málo kdo si uvědomuje, že to byla právě Orlová, kde vzniklo první české gymnázium na Těšínsku, druhé polské gymnázium na Těšínsku. A proč je to Orlova? Protože právě Orlova je tím místem střetu etnik, místem jazykového střetu a každá z těch stran chce
vlastně získat to obyvatelstvo na svou stranu a posunout takzvanou frontovou linii zase dále. Začátek první světové války se samozřejmě nesl v duchu všeobecného nadšení. To znamená, známé jsou výroky o tom, že válka skončí, než spadne listí se stromů, než budou švestky na stromech, než dozrají švestky na stromech, utlučeme je čepicemi a podobně. To vedlo také k tomu, že do armády byli mobilizováni také horníci z dolů na Orlovsku. Po chvíli se ovšem ukázalo, že válka nebude tak krátká, jak generalita předpokládala, a že je zde nedostatek paliva, panoval nedostatek otopu jak pro domácnosti, tak pro průmysl, a horníci se museli tedy vrátit zpět domů. Bohužel za dobu jejich pobytu na frontě mnoho z nich zemřelo. Ale současně si je třeba uvědomit, že tito horníci po návratu domů se již nevrátili do mírové produkce, tak jak to bylo předtím, ale v podstatě fungovali ve vojenském režimu, kde například fluktuace, bulky, stávky a podobně byly zcela zakázány a kde toto se řešilo formou vojenských soudů. Je zřejmé, že s prodlužující válkou je tady obrovské sociální napětí, které vrcholí už v roce 1917 řadou hladových bouří, rabováním obchodů. Tradičně tyto projevy společenské nevole jsou spojovány se silným antisemitismem místního obyvatelstva, ale to jsou všechno příznaky blížícího se konce války, který v sobě ještě tyto projevy znásobil. Vše vlastně vyvrcholilo na podzim roku 1918, konkrétně pak 14. 15. října, kdy socialistická rada vyhlásila generální stávku. Byl to tedy orgán, který zastupoval sociální demokraty a národní socialisty, a vyhlášení této stávky se setkalo s širokým ohlasem v Čechách, na Moravě, v Rakouském Slezsku trochu méně, ale Ostravsko-Karvinský revír byl výjimkou. To znamená, do generální stávky se zapojili velké množství horníků, mimo jiné také horníků z Orlové, a aktivně se na generální stávce podíleli. Moderní dějiny města jsou spojeny se vznikem svobodné Československé republiky. Rok 1918 přinesl naději, že nový stát bude oázou demokracie, prosperity a stability. Zatímco v nově vzniklém Československu se slavilo, na Těšínsku panovala jiná situace. Na Těšínsku se rozhořel spor mezi nově vzniklým Polskem a Československem. Zápas o Těšínsko skončil ozbrojeným konfliktem, válkou dvou slabých armád. Polská strana ve sporu argumentovala národnostním, etnickým principem. Česká vláda naopak historickým. Sedmidenní válku a následné rozhodnutí o podobě hranic a příslušnosti Těšínska k Československu musela nakonec vyřešit až mezinárodní arbitráž ve SPA v roce 1920. Vlastně na konci první světové války se Těšínsko ocitlo ve sféře zájmu jak nově vzniklého československého, tak nově vzniklého polského státu. Ty pohledy vlád obou nově vzniklých států se lišily. Zatímco Československo přistupovalo k Těšínsku z pohledu historického, neboť od v podstatě 14. století bylo Těšínsko součástí českého státu, a místní vládcové, čili těšínští piastové, byli vázali českého krále. Polsko přistupovalo k problému z pohledu etnického, to znamená, přistupovalo k tomu tak, že Těšínsko je z jejich pohledu obýváno především polskojazyčným obyvatelstvem a na základě toho žádalo připojení Těšínska Polsku.
28. října 1918 byla vyhlášena v Praze Republika Československá, společný stát Čechů a Slováků, ale zatímco většina lidí v Praze a národních centrech jásala a vrhala se do budování nového státu, nejasná situace zůstávala v pohraničí, jak v Sudetech, tak na jižní hranici s Maďarskem. Na Těšínsku byla situace ještě složitější, protože kromě Němců a Čechů zde žili také početně zastoupení Poláci. Podle posledního sčítání to bylo asi 55% obyvatel a jejich reprezentace, Rada národova kšenstva Češiňského, Národní rada pro Těšínské knížectví, která se ustavila 30. října, vyhlásila, že Těšínsko připojuje k Polské republice. České zájmy hájil v té době Slezský zemský výbor, který sídl v Ostravě. Naopak na polské straně zde byla Rada národova kšenstva Těšinského, která sídlila v Těšíně. A oba dva tyto orgány v podstatě usilovaly o to, aby Těšínsko bylo připojeno k nově vzniklému státu, ať již polskému nebo českému, jako celek. Orlová ležící na styčné ploše mezi českým a polským etnikem pak vešla také do těch, jak bychom dnes mohli říci, velkých politických dějin, neboť na počátku listopadu se zde sešli zástupci českých a polských politických orgánů činných ve Slezsku a byla vytyčena jakási demarkační linie mezi správou, již budou provádět polské orgány, a správou, již budou provádět české orgány, ovšem s tím, že k vyřešení celé situace dojde na základě dohod mezistátních. Problém s touto dohodou byl, že zatímco polská vláda tuto dohodu akceptovala a brala jako fait accompli, čili hotovou záležitost, československá vláda odmítala tu prozatímní dohodu uznat. Byla skutečnost, že Zemský národní výbor nebyl právně kompetentní takovouto dohodu o hranicích s kýmkoliv uzavírat. Československá vláda nebyla spokojená, protože ta dohoda rozdělovala Těšínsko pro československou stranu nevýhodně, především ponechávala na polském území nebo přiznávala polskému území Košicko-Bohumínskou dráhu. Železnici spojující průmyslová města, jako je Bohumín, Frištát, Orlová a podobně s Těšínem a se slovenským územím. A tedy vlastně my uvědomíme-li si, že na Slovensku tehdy probíhaly boje o Slovensko s Maďary, byla to jediná fungující železnice, po které bylo možné dopravovat například vojáky, vojenský materiál a podobně na Slovensku. Dále pak tady byl nepopíratelný obrovský ekonomický význam Ostravsko-Karvinského revíru, respektive jeho východní části. Proto se ta jednání v podstatě zadrhla. Poláci bohužel, pro nás Čechy bohužel, přistoupili v Těšině a v tom území, které se považovali již za své, k zavádění polské státní správy, polských zákonů, odvodu do armády a dokonce vyhlásili i volby do polského sněmu. V zásadě lze konstatovat, že vyhlášení voleb a zvolení poslanců do Sejmu ve Varšavě by z hlediska legitimity znamenalo de facto připojení velké části Těšínska k polskému státu. Kromě zavádění polské správy a odvodu a podobně, samozřejmě Poláci obsadili to území i vojensky. Z krakovského velení polské armády zde byly vyslány nejrůznější jednotky, které obsadily nejdůležitější města, křižovatky, pošty a podobně důležité objekty. A to vedlo k takovému zdání, že je již hotovo. Nicméně československá vláda stále trvala jednak na příslibu západních velmocí, že se bude Československá republika vyvíjet v hranicích historických českých zemí, ale také pro ní bylo těžko přijatelné, že by ta železnice, doly, hutě a podobně, které na Těšínsku tehdy byly, padly do polských rukou. Co by legitimizovalo polské snahy, by byly volby. V Praze si toho byli velmi dobře vědomi
A přesto, že se pokusili diplomatickou cestou oslovit polskou stranu, nepodařilo se k žádnému jednání Poláky přimět. A proto padlo po dlouhých úvahách vážné rozhodnutí o tom, že Těšínsko bude obsazeno československým vojskem a bude toto území zajištěno pro výkon československé státní suverenity. Česká reakce na sebe nedala dlouho čekat a československé orgány, respektive československá vláda, vyslala do oblasti vojsko pod vedením plukovníka Šnejdárka. Šnejdárek stál před těžkým úkolem, protože neměl k dispozici dostatek vojáků a musel se proto spoléhat na dobrovolnické jednotky, například sbory z Bohumína nebo z Orlové a samozřejmě na nejlépe vycvičenou a nejlépe organizovanou a zkušenou armádu československou, která tehdy byla k dispozici, a to byly legie. Té struktury těch jednotek se zapojily francouzské a později také italské legie. Nakonec postupně byly navyšovány ty kontingenty, se jednalo zhruba o 16 000 mužů, kteří obsazovali Těšínsko, zatímco proti ním byla organizovaná milice a polská armáda, která čítala zhruba asi 5 až 6 tisíc lidí. Boje dosáhly svého vrcholu u Skočova, kam se podařilo československé armádě ty polské jednotky vytlačit. Těšín opustil generál Latiník se svým štábem a s ostatními polskými vojáky bez boje a tam se fronta zastavila. Ty informace o střetu dvou spojeneckých zemí, Poláků a Čechoslováků, se samozřejmě donesly vrchnímu velení do Paříže. A vrchní velení velice nelibě neslo, že spojenecké země mezi sebou mají svést krvavý konflikt. Proto putovala do Prahy okamžitě depeše s příkazem zastavit veškeré vojenské akce a na tento pokyn podplukovník Šnejdárek zastavil své vojenské operace u Skočova, ačkoliv podle pozdějších svých vzpomínek vzpomíná, že během 2 až 3 dní by byl na těch zemských hranicích. Důležité bylo, že se boje zastavily. A nejdůležitějším výsledkem tady toho zásahu bylo to, že se osud Těšínska začal konečně projednávat na mírové konferenci v Paříži a že se tam dostal jako jeden z klíčových bodů, který je třeba vyřešit. Důsledkem té sedmidenní války byl vzrůst nacionalistických, nebojím se toho slova použít, nálad ve společnosti a zpočátku samozřejmě to obsazování Těšínska se zdálo, že bude bez problémů, nicméně, jak se Poláci přirozeně bránili, docházelo k prvním padlým, docházelo k nehezkým scénám, které každou válku doprovázejí. Nedělejme si iluze, ani ti Čechoslováci, kteří už měli plné zuby té války, kterou měli za sebou, nebyli svatí. A samozřejmě i různé zločiny se odehrávaly z druhé strany. A to všechno vedlo bohužel až téměř k nesmířitelným postojům lokálních představitelů, kteří vytvářeli nejrůznější bojůvky, uskupení a podobně, zvláště poté, co byly ty boje zastaveny. A když se pak objevila myšlenka, že o Těšínsku a jeho budoucnosti rozhodne lidové hlasování, tedy plebiscit, no tak to vedlo k neuvěřitelnému nárůstu propagandy, násilí od obce k obci, od školy ke škole, od města k městu. A skutečně to takzvané plebiscitní období, které následovalo po té krátké válce, bylo často krutější než ta samotná válka, poněvadž se střetávali civilisté. Konec války je pak spojen s vytyčením nové státní hranice mezi Polskou republikou a Československou republikou na řece Olši, čímž ovšem samozřejmě v myslích místního obyvatelstva válka neskončila. Její dozvuky silně rezonovaly po celá další desetiletí a dovolím si tvrdit, že v některých částech společnosti rezonují dodnes.
roce 1919 došlo na Nové Jámě k velké tragédii, kdy v podzemí vlastně vypukl důlní požár na základě výbuchu důlních plynů a zde zahynulo 92 vlastně zaměstnanců horníků. Samozřejmě byla to velká katastrofa pro rodiny, protože bylo desítky sirotků a vdov. Nicméně celá ta obec Orlovská Lazecká se semkla a na dobových fotografiích je vidět, jak od Nové Jámy jsou vezeny rakve horníků s průvodem několika, řekl bych, i tisíc lidí na hřbitov v Orlově. V roce 1919 s ukončením vlastně konfliktu mezi Československem a Polskem vstupuje Těšínsko do nového období svého vývoje, samozřejmě také Orlova. 20. leta 20. století de facto pro Orlovou znamenalo pokračování hospodářské krize, která se poprvé projevila vlastně propouštěním z dolu, následně schudnutím rodin. Vznikaly první stávky i rabovaní, kdy vlastně zoufalí lidé se snažili získat obživu, jak jen to přišlo. Navíc zde rezonoval stále jistý sociální aspekt, kdy levicově orientované strany, především pak sociální demokracie, usilovaly o sestátnění důlních závodů a velkých podniků, už tedy v roce 1919, k čemu nakonec samozřejmě nedošlo, ale v osazenstvech dolů toto do značné míry ta myšlenka toho znárodnění přetrvala. No tak byla to víceméně radikalizace toho dělnictva, která se později projevila i ve volbách a vlastně Orlova i reprezentovala potom politické předáky, kteří dál působili buď v komunistické straně, nebo v sociálně demokratické straně. První volby do městského zastupitelstva proběhly až v roce 1923, na rozdíl od ostatního území republiky. A do té doby spravovali město vládní komisaři. Teprve někde na úrovni roku 1924 došlo k zlepšení situace a nové kontrakty na jihu Evropy vlastně přispěly k tomu, že se rozvoj těžby zase dal dohromady a stoupal. Ke zlepšení situace dochází až po celorepublikové stabilizaci ekonomiky a až v roce 1924 potom doly investují do dalšího rozvoje, do modernizace. Ovšem zůstávají nevýhodné platové podmínky horníků a to vede k dalšímu stávkovému hnutí. 30. března 1925 vypukla stávka na Ostravsku. Tragické vyústění potom měla 4. dubna 1925 na Orlovském náměstí, kdy došlo ke střelbě do davu demonstrantů a během této události byly zabity 4 osoby, včetně 3měsíčního chlapce. Na tuto událost v Orlově vlastně je pamatováno pomníčkem na náměstí, který připomínal tuto tragedii. Thank you.
roce 1922 se Orlová stává městem, což sebou přineslo snahu o reprezentativní vzhled této lokality. Vzniklo velké množství budov, ať už veřejných, obytných, anebo hospodářských, obchodních domů a podobně. Druhá polovina 20. let 20. století je samozřejmě také obdobím prudkého rozvoje města. Do té doby vesnický charakter náměstí je změněn na ryze charakter městský. Je vybudována nová radnice, na náměstí je postavena funkcionalistická spořitelna. Vznikají budovy, které jsou spojeny s společenskou kulturní činností, dělnický dům, Husův dům, vzniká kolem rodícího se Korza, vznikají nové hotely, obchody a vůbec Orlová dostává v tomto období onen vznosný městský charakter, který si v podstatě v ničem nezadá s většími městy, jako byly Frýštát či dokonce si dovolím tvrdit Moravská Ostrava. Velký stavební ruch v Orlové během 20. let učinil z lokality centrum společenského, kulturního, hospodářského dění. Do Orlové přijížděli obyvatelé z okolí za nákupy, a to nejenom do kamenných obchodů, ale taky na vyhlášené trhy, které probíhaly na náměstí. Návštěvníci mohli využívat velké množství kaváren, hotelů, cukráren, mohli korzovat po nově vybudovaných ulicích. Velmi důležitým momentem v životě města byla takzvaná hospodářská průmyslová výstava v roce 1926, kdy se nejenom ústřední orgány, ale také orgány regionální snaží ukázat obyvatelům města, že opravdu vize budoucnosti nového československého státu je i pro ně pozitivní. Do Orlové se sjíždějí v tomto roce nejen významní producenti, zástupci velkých průmyslových podniků, ale Orlova se stane také na jistý čas centrem jakéhosi společenského kulturního dění, které je mapováno médií napříč Československem. Byť Orlované měli k této akci zprvu spíše rezervovaný vztah, nakonec měla akce obrovský úspěch a navštívilo ji více než 100 000 návštěvníků. Během období první republiky byli obyvatelé mnohem více spjati s městem Orlová, než tomu bylo v pozdějších letech, v pozdějších obdobích. Projevoval se u nich zdravý patriotismus, snaha o zlepšení kvality života, veřejného prostranství nebo vůbec společenského života. Vznikalo velké množství spolků, které byly budovány na národnostním principu, takže vznikaly jak spolky české, polské, tak i německé, ať už to byl Sokol, různé sportovní spolky, Matice a podobně. Druhá světová válka změnila všechno. V roce 1938 prezident Beneš ustoupil nejen Hitlerově diktátu a zradě spojenců, ale i ultimátu Polska. Těšínsko nově připadlo Polsku. Ztráta významných průmyslových oblastí, dolů, hutí, koksoven a železnice byla zničující ztrátou pro oslabenou republiku. Jedenáctiměsíční okupaci Těšínska Polskem ukončil vpád Wehrmachtu do Polska. Hitlerovské Německo v bleskové válce porazilo polskou armádu. Polsko, rozdělené do tří zón, předalo Těšínsko Německé říši. V nacistické Třetí říši platily jiné zákony, jiná měna, silné represe a tvrdý režim. Válku a okupaci nacisty Těšínska ukončila v roce 1945 nesmírně náročná, heroická
Ostravsko-opavská operace. Konec války přinesl vytoužený mír. Novou šanci pro svobodné Československo. Poválečná situace na dolech v Orlové byla kritická. Poddolování dané extenzivní těžbou za éry nacistů se postupně začalo projevovat na tváři města. Město se začalo propadat. Domy, které vznikaly za úsilí celých generací Orlovanů, za éry monarchie i první republiky, výstavná sídla, uliční bloky, to vše začalo podléhat zkáze. Orlovou po válce čekala urbanistická katastrofa. Ještě na konci 50. let se uvažovalo, že Orlová bude opuštěna a město bude ponecháno svému osudu. Opatrná výstavba začala na konci 50. let. Potřeba umístit zaměstnance v blízkosti rychle rostoucích důlních podniků vedly k rozhodnutí vystavět novou Orlovou. Orlová se tak znovu nadechla k existenci. V 60. až 80. letech zde vyrostlo zcela nové město. Město panelových domů, rostoucí postupně v 5 etapách socialistické výstavby. Do nové éry demokracie po roce 1989 přichází Orlová jako město zatížené velkými strukturálními problémy. S ekonomickou transformací přichází zásadní změna. Doly, hlavní a rozhodující ekonomická síla města, jsou postupně uzavírány. Město tak přichází o hlavního zaměstnavatele. Ve městě roste nezaměstnanost a s ní spojené strukturální problémy. Ekologická zátěž spojená s provozem dolů se podepisuje na ochotě velkých investorů zde investovat. Město přichází i o část nemocničních provozů. Orlová buduje nové školy, nové moderní gymnázium. Tvoří nové městské centrum, které má podpořit moderní charakter města. Orlová přežila třikrát svůj zánik. Je to nejodolnější město v zemi. Naši předkové si snili o moderním městě, plném života, práce a naděje. Naším úkolem je tuto vizi naplnit. Podívejte se, jak.